Dobrý den, studenti. Další způsob, který bych vám dneska ráda ukázala, je způsob, kdy nemodelujeme ve specifickém softwaru, programu, ale je to způsob, když si potřebujeme jakýkoliv diagram, v podstatě asi cokoliv, co se v té firmě děje, nějak zobrazit. Už jsem tady zmiňovala možnost, že k tomu můžeme využít takzvaná kreslítka, to znamená, můžeme využít nějaké, ať už to jsou programy, anebo jsou to funkce nějakých dílčích programů, kde si můžeme procesy, organizační schémata a jiné další věci kreslit. To znamená zobrazovat si je dle našich jakýchsi interních nebo osobních požadavků. To, co si tady dneska ukážeme, tak bude určitě, řekněme, systém, který se jmenuje Drovio nebo diagrams.net, který najdete online, můžete s ním pracovat jak v prohlížeči, tak s ním můžete pracovat také jako v desktopové aplikaci. Ukážeme si náhled do obojího. Přednášku o modelování se mnou jste už měli, takže víte, že existují různé styly, různé tedy notace toho modelování, toho kreslení a dále, že se i do těchto stylů promítá taky to, jaké individuální požadavky má ta která konkrétní firma, takže i podle toho můžeme ještě dále ty dílčí obrázky, mapy či modely upravovat, ať už z hlediska třeba barev, anebo v ní můžeme použít ještě například další nadstavbové obrázky či další nadstavbové ikony, něco maličko z toho si ukážeme, nebojte se, zase stejně jako Aris Express si i tady tuhletu možnost Diagrams.net projít, zkusit si v tom proklikat, zkusit si v tom namodelovat, nakreslit ten váš proces, zkuste si, jak se s tím pracuje, ptejte se na všechno, není tady žádný hloupý dotaz, není tady vůbec nic, co byste nevěděli, na co byste se chtěli zeptat, co byste se nemohli zeptat, určitě se nebojte zeptat opravdu na jakoukoliv věc, která vás bude zajímat. Využijte buď Aris Express anebo Diagrams.net pro nakreslení vašich procesů ve vašich seminárních pracích. Můžete určitě se mnou ty procesy, když je budete mít rozkreslené, diskutovat se mnou o nich, můžete si domluvit konzultaci, abychom si ty procesy společně prošli, abyste zjistili, kde v nich třeba chybujete, nebo abyste se mnou prodiskutovali to, co si nejste jistí. My se tady postupně pustíme do ukázky diagrams.net. Jak můžete vidět na úvodní obrazovce, můžete si zvolit buď přístup přímo přes prohlížeč, anebo si můžete stáhnout desktopovou aplikaci do svého počítače. Samozřejmě oba tady tyhle ty přístupy mají jakési své plusy, mínusy, řekněme. Můžete ale pracovat určitě s obojím. Pokud si zvolíte prohlížeč, je potřeba, abyste si Diagrams.net napojili na nějaké cloudové úložiště. Stačí tady kliknout na Start nebo Start Now. Já už to mám propojeno, čili už tady vidíte, že tady mám uvedené svoje username a mám Diagrams.net propojený s Google diskem, čili už mi to přímo nabízí, že můžu buď vytvořit nový diagram, anebo otevřít již existující, který je právě uložený na tom Google disku. V opačném případě se vám tady ukáže tabulka, kde si vyberete právě to místo, kam ty diagramy budete chtít ukládat. Možností je tam více, takže záleží na tom, co vy osobně používáte nebo preferujete. Později je tu taky možnost, že to úložiště můžete změnit, to znamená, není to o tom, že už navždycky tady musím zůstat z Google Drive, ale můžu si to po čase třeba změnit na Dropbox a podobně.
Pokud vytvořím nový diagram, vidíte, že tady je neuvěřitelné množství možností, s čím já vlastně můžu pracovat, co tady můžu vytvářet. Samozřejmě důležité je i to, že si ten diagram můžu nějakým způsobem pojmenovat a vybrat si jakýsi formát, ve kterém budu pracovat, což samozřejmě defaultně je tady nastaveno forma na XML file přímo pro soubor v rámci toho Drovio. My potom, když ten diagram máme hotový, tak stejně jako v Aris Expressu si můžeme exportovat do formy obrázku nebo do PDF. Takže vidíte, že tady máme nějaké základní možnosti, máme tady business modely, business diagramy, máme tady specifické různé diagramy, včetně organizačních schémat, máme tady speciální diagramy pro engineering, třeba pro IT věci nebo vyloženě technické modely, máme tady různé flowcharty, můžeme si tady modelovat stylem BPMN 2.0, který jsme si ukazovali v té teoretické části, to znamená plaveckými drahami, nebo klasickými flowcharty, které jsou velmi, velmi podobné tomu, co jsem vám ukazovala v Aris Expressu. My si tady ukážeme v rychlosti právě ten základní zmíněný flowchart a ukážeme si taky, jak si otevřít a jak začít kreslit právě v těch plaveckých drahách, to znamená v notaci BPMN 2.0. Flowchart, úplně ten základní, najdete v basic modelech pod záložkou flowchart. My si ho otevřeme, samozřejmě si můžeme vybrat, zdali použijeme kořenový soubor v rámci toho našeho cloudu, kam si chceme modely ukládat, anebo jestli si vybereme některou ze záložek, kterou vlastně v tom našem cloudu máme, takže to je samozřejmě čistě na vás. Můžete si vytvořit speciální složku pro diagramy a tam si vlastně ty diagramy z Drovio nebo Diagrams.net ukládat. Jakmile si uložíte, otevře se vám to kreslící okno, vždycky u toho modelu se vám otevře už jakýsi předchystaný model, předchystaný obrázek, který vám ilustruje, jak zhruba by mohl ten daný typ toho modelu vypadat, co to vlastně je za model. Takže tady vidíte ukázku flowchartu, jak by flowchart mohl vypadat. Vidíte, že tady máme nějaké činnosti, rozhodovací místa a podobně. Celkově ta kreslící plocha je velice intuitivní, velice jednoduchá, je velmi podobná jakémukoliv jinému typu softwaru, který znáte, včetně Aris Expressu, který jsme si ukazovali. Vidíte, že tady můžete samozřejmě ten model ukládat, můžete ho sdílet, to znamená, můžete na něm pracovat ve více lidech, můžete si otevírat různé jiné modely přímo tady z prohlížeče, to znamená, ať už z toho vašeho úložiště, anebo si můžete otevírat taky ty, které máte nedávno zpracované, můžete si tady vytvořit taky nový, dělat kopie, můžete si importovat z různých jiných systémů, můžete taky exportovat, ať už do obrázku, nebo můžete exportovat do PDFka, můžete exportovat i do verze pro Visio, nebo tam jsou ještě další možnosti, které pravděpodobně vy konkrétně nevyužijete. Mezi další záložky potom patří záložky jako Edit nebo Arrange. Jsou velmi podobné Aris Expressu, opět nám umožňují jakýmsi způsobem editovat, ať už ten model celý, anebo ty jednotlivé jeho složky. Vlevo potom vidíte jednotlivé objekty, které můžeme tady pro ten model použít. Samozřejmě tam vidíte nějaký základ, vidíte tam taky různé nadstavbové modely, různé nadstavbové prvky toho modelu a můžete si ještě přidávat mnoho dalších různých objektů i z jiných typů modelů, to si potom ukážeme. Pokud byste chtěli pracovat s tou desktopovou verzí, tak samozřejmě si tu desktopovou verzi musíte stáhnout, nainstalovat. Poté, co si tu desktopovou verzi otevřete, tak úplně stejným způsobem se vás i ta desktopová verze ptá, jaký typ toho modelu, co vlastně chcete kreslit, co vlastně chcete v tom Diagrams.net dělat. Ta desktopová verze je zjednodušená verze tady té online varianty, té varianty v prohlížeči. Není tam tolik možností, není tam tolik objektů, ale i tak tady velice jako jednoduše hezky můžete znázornit
takový základní flowchart, to znamená to, co my potřebujeme momentálně pro účely tady tohoto cvičení. Jak můžete vidět, tak opět po tom, co já si zvolím flowchart, tak se mi otevře už nějaký předdefinovaný návrh flowchartu, to znamená, jak by ten flowchart měl vypadat, jaké tedy ty objekty různé v něm mohu používat, který ten objekt znamená, čili co mi udává, že je to nějaký procesní krok, nebo že je to rozhodovací místo, že je to dokument, že je to nějaká databáze a podobně. Takže z tohoto už já můžu vycházet. Samozřejmě mám dvě možnosti, buď si využiju to, co mi tady diagram hned nabízí a budu jenom překreslovat ten model, který už tady zobrazený je, anebo ho celý můžu smazat samozřejmě a začít úplně na čistém papíře od začátku. Já jsem si tady zvolila tu první variantu, to znamená, že vám ukážu, jak se pracuje už s tím návrhem, čili že my budeme různě ten návrh upravovat dle našich potřeb. Budeme tady zobrazovat opět proces výroby krmiva pro zvířata, tak jak jsme to dělali v Aris Expressu, abyste si mohli porovnat, jaké to jsou vlastně rozdíly, v čem se to liší, co je pro vás třeba jednodušší, zajímavější. My samozřejmě máme tady možnost opět s tím modelem naprosto stejným způsobem pracovat, různě si ho ukládat, různě si ho modifikovat. Poté, co si ho uložím, tak s ním můžu vlastně úplně jednoduše začít pracovat. Musím si říct, čím celý ten proces začíná, čili já chci tady nastartovat proces výroby toho zvířecího krmiva a vidíte tady úplně nahoře, že tam je objekt s názvem Start, čili to je přesně to místo, které já tady budu využívat a které si přejmenuju na to, že tady začínám s tou výrobou toho krmení pro zvířata. Jak už víte z toho, když jsme ten proces modelovali poprvé, tak celý ten proces nám začíná tím, že musíme doručit materiál do té výroby. Dalším potom krokem tady v tomhletom procesu bylo, že potřebujeme zkontrolovat kapacity. Jak vidíte, tak nám tady chybí možnost dát tam ten krok, takže my tam ten krok musíme vložit, skopírujeme si objekt pro činnost a napíšeme si, že se děje tady další aktivita, další činnost, kontrolujeme kapacity. Jednoduše můžeme označit všechny objekty, se kterými potřebujeme nějakým způsobem manipulovat a pohneme si s nimi tady dolů, aby jsme si tam vytvořili místo pro tu naši aktivitu kontrola kapacit. Jak vidíte, tak automaticky při tom kopírování se nám vytváří šipky, nějaké vazby mezi těmi jednotlivými objekty, takže s těmi potom dále musíme pracovat. Dále po kontrole kapacit se nám stane to, že my vlastně se musíme rozhodnout, zdali těch kapacit máme dostatek, anebo ne. Vidíte, že tady v tom původním náhledu, který tady byl jako ukázka, byly ty možnosti 3. My nicméně tady máme možnosti pouze 2, buď těch kapacit nemáme dostatek, anebo jich dostatek máme. Takže si dáme ano, máme dostatečné kapacity a dáme si ne, nemáme dostatečné kapacity a tu třetí možnost poté budeme později mazat. Ve chvíli, kdy já se tady rozhoduji, tak samozřejmě každý ten směr, to jestli mám nebo nemám tu kapacitu, pro mě něco znamená. Pokud mám dostatečné výrobní kapacity pro výrobu toho zvířecího krmiva, tak vlastně můžu tu výrobu zahájit, můžu s ní začít, můžu zadat do výroby to, co chci vyrobit. Pokud tu kapacitu nemám, tak potřebuji tu výrobu nějakým způsobem jinak naplánovat, přeplánovat ji, změnit ten průběh, protože samozřejmě nemám teď ať už stroje, nemám lidi, nemám prostě cokoliv, co pro tu výrobu potřebuju, takže nemůžu s tou výrobou začít. To pro mě znamená, že pokud tedy nemám kapacity, tak musí nastat činnost přeplánování té výroby. Já si to ještě tady upravím do angličtiny. Takže zadání do výroby, v případě, že mám dostatečné kapacity, v případě, že ne, tak potřebuji přeplánovat tu produkci, tu výrobu.
Vidíte, že tady už se začínáme hodně odlišovat od toho původního nákresu, který tady byl, to znamená, musíme opatrně pracovat s těmi jednotlivými objekty. Je na vašem zvážení, jestli tady ta varianta je jednodušší, nebo zdali by bylo jednodušší vlastně na začátku úplně všechno smazat a kreslit si sami pomocí jednotlivých objektů, vynášet si ty objekty z toho seznamu a podobně. Taky samozřejmě můžeme nějakým způsobem formátovat, můžeme si to upravovat, ten model, aby hezky vypadal. Co se týká flowchartu, tak je v podstatě na nás, na našem uvážení a na tom, jaký je standard v každé jednotlivé společnosti, jak ty flowcharty budou vypadat z hlediska barev, z hlediska i některých typů objektů. Nemusíme se až tak držet striktně toho, co který objekt znamená, tak jak je to v Arisu. To kreslení je tady mnohem volnější, svobodnější, můžete si opravdu nadefinovat ten standard toho modelování tak, jak se vám to hodí. Základním požadavkem vlastně těch flowchartů je to, aby ty flowcharty zůstaly přehledné. My ve chvíli, kdy máme přeplánovanou tu produkci, tak dojdeme nějakým způsobem do bodu, kdy znovu teda nastane ta chvíle, že bychom měli vyrábět, takže se opět ptáme, máme tedy už teď dost těch kapacit. Pokud ano, tak můžeme začít s produkcí, pokud ne, tak znovu musíme přeplánovat tu výrobu. Tady nám může vzniknout takový cyklus, čili my můžeme neustále zjišťovat, zda máme těch kapacit dostatek a buď se vracet do toho přeplánování, anebo s tou výrobou začínat. Tady samozřejmě vidíte, že tu mám dvakrát rozhodovací místo, zda těch kapacit je dostatek. Je to z důvodu jakési přehlednosti. Samozřejmě bychom se mohli vracet i do toho původního rozhodování. Ten diagram by nebyl tolik už přehledný pro nás, ale mohli bychom se vracet do toho původního rozhodování, ptát se, máme dostatek, nemáme dostatek a být pouze v tom cyklu bez toho druhého rozhodovacího místa. Říkám, je to o té svobodě, je to o té volnosti toho, co vám se líbí, co vám více vyhovuje. Ty pravidla u flowchartu nejsou až tolik striktní, tak jak při modelování v těch specifických softwarech, jako je právě třeba Aris. My si uděláme ještě různé další úpravy, tak aby ten model celkově vypadal hezky, aby se na něho hezky dívalo, aby každý, kdo se na něho podívá, tak se v něm dokázal dobře zorientovat. A budeme pokračovat dále, protože ve chvíli, kdy máme dostatek kapacit, vstupujeme už do té výroby, tak vlastně můžeme tu výrobu zahájit a můžeme to zvířecí krmivo vyrobit. Jakmile máme vyrobeno, tak ta produkce, ta výroba končí, to znamená, je to jakési ukončení celého toho procesu. Můžeme si taky proces pojmenovat, zase pracujeme s volným textem, to znamená pojmenujeme si pomocí volného textu. A následně můžeme dávat procesním krokům různé charakteristiky, takže tady vidíte, že já si zapíšu, že doručení materiálu dělá operátor, k tomu, aby mohl ten materiál doručit, potřebuje nějaké dokumenty, potřebuje technologický postup, potřebuje příjemku, potřebuje bill of material, to znamená kusovník. Vidíte, že pro dokumenty tady máme specifický objekt,
který je velmi podobný tomu, co standardně se využívá v jakémkoliv typu modelování. Operátory, lidi většinou zobrazujeme tady v nějakých těch dokulata specifikovaných objektech, ale už to může být zase na tom stylu, jaký využívá ta konkrétní organizace. Samozřejmě můžu si s tím tady dělat naprosto cokoliv potřebuju, tak aby zase ten model celkový byl přehledný, aby byl srozumitelný, to znamená to, jak vy si strukturujete celkově ten model, vstupy, výstupy, lidi, softwary, databáze, to je víceméně na vás. Já osobně držím logiku toho, že vlevo jsou zobrazované vždycky vstupy, napravo jsou zobrazovaní lidé a výstupy, systémy, databáze a podobně potom buď ve stejné logice, to znamená, pokud ty data vstupují, máme nalevo, pokud do té databáze vkládám nějaká data, které ta činnost generuje, tak mám tu databázi napravo. Nicméně někdy může být ten proces tak komplikovaný, složitý a může mít těch vstupů, výstupů takové množství, že jednoduše modelujeme tak, aby opravdu byla zachovaná hlavně a zejména ta přehlednost a čitelnost toho modelu. Analogicky potom pokračujeme dál jednotlivými těmi činnostmi.
My si tady samozřejmě můžeme zvolit i jakési barevné schéma. Opět to barevné schéma by mělo být standardní pro organizaci jako celek. To znamená, pokud já se podívám na 10 modelů jedné organizace, všechny by měly vypadat graficky shodně. To znamená, měly by využívat stejné barvy pro stejné typy objektů, stejné tady ty obrázky, stejné objekty pro stejnou věc, takže neměl by být jednou dokument tady touhle vlnkou a po druhé dokument čtverečkem, prostě mělo by to být vždycky shodné v rámci jedné organizace. My si tady můžeme dělat v podstatě barevně cokoliv chceme s těmi jednotlivými objekty. Můžeme si měnit jak barvy těch objektů, tak barvy textu, strukturu textu, formátování, cokoliv tady můžeme měnit.
Jak vidíte na tom konci, tak vlastně je to graficky sjednocené, je to čitelné, víme, kde se objevují lidé, víme, co jsou činnosti, víme, co jsou dokumenty, víme, co je třeba nějaká databáze zobrazující systém. Na konci taky vidíte, že máme specifický objekt pro další proces, to znamená, jakmile skončíme výrobu, tak přecházíme do procesu kontroly. Zase je to velmi shodné s tím, co jste viděli v Arisu. Jakmile máme diagram hotový, můžeme si ho uložit ve formátu, který bude opět tady v tom Diagrams.net editovatelný, aby jsme mohli dál s tím procesem pracovat, a nebo můžeme exportovat do obrázku či PDF. Obdobným způsobem potom modelujeme v té variantě, která je webová v prohlížeči. Opět, když si otevřeme ten prohlížeč, tak se nám zobrazí jakýsi náhled, ukázka toho, jak by ten model mohl vypadat. Vidíte, že tady máme mnohem více možností toho, co můžeme modelovat, a mimo tady tyhle možnosti tam ještě máte záložku More Shapes, to znamená, můžete si vložit ještě další tvary, další objekty, se kterými můžete pracovat. V rámci webové verze se pracuje velmi podobně jako v rámci desktopové verze. Můžete si opět vynášet do kreslící plochy různé objekty, s nimiž tedy modelujete ten náš kýžený flowchart. Vidíte, že úplně shodně můžeme namodelovat začátek toho procesu, a můžeme potom namodelovat jednotlivé činnosti toho procesu, jednotlivé aktivity. Stejně tak můžeme modelovat rozhodovací místa. Podobně jako v desktopové verzi i zde je možnost různého přístupu k formátování. Vidíte, že v pravé části se vám mění právě lišta, na které můžete ty jednotlivé objekty formátovat. Každý objekt si samozřejmě můžeme různě zvětšovat, zmenšovat. Objekty opět propojujeme mezi sebou šipkami neboli vazbami. Každý objekt můžeme naformatovat opět úplně stejným způsobem, můžeme mu přidělit barvu, můžeme si zde naformátovat text, text můžeme různě posouvat, můžeme ho ztučnit, můžeme si změnit font, můžeme opravdu dělat s modelem cokoliv nás v podstatě napadne. Můžeme si také zobrazovat velmi specifické formáty, velmi specifické objekty. Ten výběr je tady opravdu mnohem širší, mnohem zajímavější než v desktopové aplikaci. Vyberete si tady, ať už modelujete opravdu seriózní modely, schémata pro oficiální business účely nebo pro účely nějakých prezentací či pro účely seminárních prací nebo diplomových prací. Je to opravdu čistě na vás a na vašem uvážení, co budete využívat. Můžete zde modelovat také stejným způsobem, jako jsme modelovali v Aris Expressu, to znamená, lze si zde přizpůsobit i styl modelování, to znamená notaci. Jediný rozdíl je zde ten, že vlastně v rámci tady těch takzvaných kreslítek vy nemůžete s modely, diagramy nijak dále pracovat, nemůžete je mezi sebou propojovat, nemůžete k objektům přiřazovat různá data, čísla. Není to interaktivní prostředí, vznikne vám opravdu pouze statický obrázek, nicméně tu notaci vzhledově si můžete vytvořit tak, jak byste si vytvářeli notaci například v Arisu nebo v Bizagi pro právě BPMN 2.0 a podobně. Můžete si zde také kreslit různé typy šipek, můžete si zde přidávat různé symboly pro pracovníky. A pokud si kliknete na
záložku More Shapes, kterou máte vlevo úplně dole oranžovým písmem, tak tady zjistíte, jaké všechny možnosti v podstatě Diagrams.net mají. Je toho opravdu obrovské nepřeberné množství pro různé možnosti využití. Můžete si asi představit, když se takto podíváte na ten výběr, když si tady proklikáme Active Directory, odkazy související se systémy, nebo si rozklikneme Android, kde najdeme třeba telefony, různé ikonky, grafiku, nebo si rozklikneme BPMN 2.0, kde je grafika pro právě notaci BPMN 2.0 plavecké dráhy. To vše zde můžete najít a využít pro právě potřeby toho vašeho přístupu, který aktuálně potřebujete zpracovat. V závěru ještě smažu tady ty objekty a ukážeme si právě to, jak velmi jednoduše se zde dá nakreslit notace BPMN 2.0, což jsou již několikrát zmíněné plavecké dráhy. Vidíte, že si tu můžeme vynést přímo tabulku, se kterou můžeme dále pracovat. Ta tabulka už bude obsahovat specifické plavecké dráhy, které si samozřejmě můžete přejmenovat. Dále v té tabulce můžeme zobrazovat všechny další charakteristiky, můžeme si tam vynášet různé další objekty, můžeme si tam vynášet aktivity, začátek, konec celého toho procesu. Můžeme si přidávat plavecké dráhy, další linie. A vzpomeňte si, že každá ta plavecká dráha, každá ta linie je vlastně určená pro jednoho konkrétního člověka, případně pro jedno oddělení. Vždy ten člověk nebo to oddělení v rámci té linie má umístěny činnosti, které přímo vykonává. Horní linie, ta první, je vždycky určená pro zákazníka. Takže nahoře máme zákazníka, ten zákazník může být interní nebo externí, ten nám vlastně startuje ten proces a pro něho doručujeme výstup. A další linie potom určujeme podle toho, kdo vykonává ty dílčí činnosti v rámci toho procesu. A můžeme tady pracovat s tím procesem velice variabilně, dávat si zde opět činnosti, dávat si zde dokumenty, dávat si zde systémy, cokoliv potřebujeme pro to, abychom ten proces jako takový v detailu byli schopni popsat. Plaveckými dráhami bych ukončila tento vstup v rámci ukázky toho, jak se modeluje v diagrams.net. Poprosím vás, abyste si jak Aris Express, tak diagrams.net prošli, abyste si zkusili namodelovat nějaký model, ať už si vyberete model ze cvičebnice, model, který jsme tady společně procházeli ve videích, anebo už rovnou se pustíte do vašeho modelu, který máte v rámci seminárních prací. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, dejte mi vědět v Teamsech, nebo si domluvte konzultaci v
souboru, který je k tomu určený v rámci Teamsu, soubor konzultace. Máte tam vypsané časy konzultací, na které se můžete zapsat. Přeji vám hezký den a přeji vám hodně zábavy při modelování. Mějte se hezky.